Jednotka řady 471. dvoupatrový vlak jezdící především v Praze a středu Českém kraji. V posledních měsících také asi nejčastější terč sprejerů. Právě sledujete loňské záběry, které ukazují, že se jednalo o snižení komfortu pro cestující, ale také bezpečnostní problém. Na skříni vlaku jsou důležité nápisy a čísla, která musí být čitelná. Pokud dojde k jejich překrytí grafity, musí být taková souprava stažena z provozu a od grafity očištěna. V roce 2022 bylo evidováno kolem 400 případů grafity. V roce minulém se jednalo o více jak 460 případů. Za poškození cizí věci pomalování či poškozením barvou hrozí dle trestního zákonníku až rok. V rámci preventivních aktivit se ve zvýšené míře věnujeme dohledu v oblastech, kde dochází k poškození cizího majetku touto formou. To platí i o prostorách nádraží, nástupišť a vlakových souprav poslední době se situace zlepšuje. Pomohla tomu také kampaň společně za čisté vlaky, ve které proti vandalům ve vlacích bojují České dráhy, Středočeský kraj, hlavní město Praha a organizátoři Pražské integrované dopravy. A výsledky se pomalu dostavují. Zlepšení situace v něvozu vidíme prakticky u všech dnes vypravených jednotek City Elephant. Pomohl tomu například i antigrafity Ten je aplikovaný již na 26 těchto jednotkách. Dalších sedm je vybaveno polepem. Obě varianty mají zjednodušit a zefektivnit čištění souprav. Vyčištění jedné jednotky dříve trvalo prakticky celý den a stálo 150 tisíc korun. Nová ochrana zajistí zkrácení času na polovinu a ušetří také množství použité vody a čistících prostředků, tedy i sníží cenu. Nevšem jsem si, že by to nějak přibývalo, ale Uh, určitě jsme neviděli na živo nikoho a uh, teď to je tak ustálení, bych řekl. No. Uvnitř jednotek se ale toho moc nezměnilo a je nadále je trápí takzvané tegy, tedy podpisy v rajterů. I to by se mělo v budoucnu změnit aplikací nových antigrafity polepů. Funkčnost bude stejná jako u polepů pro exteriér vozu. Aplikace polepů vychází v obou případech na jednotky milionů korun. Interiérový polep je aplikován prozatím na jedné jednotce a pokud se osvědčí, dojde k jeho rozšíření. Takováto ochrana vozidel není ale jediným prostředkem proti vandalismu ve vlacích. Od minulého roku můžeme na večerních, nočních a ranních spojích výdat i vlakové hlídky, tedy pracovníky najatých bezpečnostních agentur, které mají za úkol zamezit incidentům ve vlacích, napomáhají vlakovému doprovodu, zajišťují bezpečnost cestujících a chrání majetek. Ty lidi to respektují, když tam je někdo navíc, kdo kontroluje nebo dohlíží na něco. Nicméně nejedná se o konečný způsob řešení. České dráhy připravují i další opatření. Opatření máme hned několik zvýšení ostraj v místech odstavu nebo obratu jednotek, spolupráce s policií České republiky a bezpečnostními agenturami. Součástí jsou nové hlídky se speciálně vycvičenými psy. Zabezpečení odstavného nádraží Prájích, oplocením a kamerovým systémem, vylepšením perimetru depa, do vybavení příměstských vlaků vnitřním a vnějším kamerovým systémem. Právě kvůli aplikaci antigrafity nátěru do interiéru souprav dojde k na některých linkách k dočasnému snížení kapacity. A to z toho důvodu, že místo dvou jednotek si telefant bude jezdit jenom jedna. Michal Maká, redakce Metrobus.